jako dobrou postavu mám borci. Neříkejte, že ne. Prostě, totální kulturista, chápeš? To si píš. No jasně. Tohle ale hra, obrovský hra. Ale co mám říkat? Co mám říkat, borci? Musíme to říct, jo? Black Big, jo, prostě pozdravíš, že žádno pozdraví a konec. Ale už mám říct, dobrý den, a pak se to utne už a co? Co je to za frase? Udělej svaly, koko, vidíš tu ruku? Borci, já jsem, no, strašný tohleto. Strašný, to vidíš, to je jak celuletý, tady bych měl na tom. Tomu tohle právě ten tuk, borci, tady to všechno. Ale víš, že stry je žádný, nemám na štěstí. Samej tuk a rosou. Vypadáš nekáj, ne? Kde jsi zhubl? Na Friše právě. Tak já nevím. Adame, já bych to udělal normálně prostě. To už stačí. Koš Artura. Stačí? Ale fakt nevím, jak tu poznámku mám udělat. Řekni něco. Já jsem žádnou poznámku ještě nikdy nedělal, rozumíš mi? Vejte se na ňu. Prima sérka. Kurva je to! Ty pico, to je pupek, bych se od něj odrážel jak od trampoliny XD. Kala, ty ještě se... Otřebuji trénat TikTok, budeš něco mluvit a pak začneš třepat boky. Jestli jsi to viděl TikToku, jak to udělej. Jo, ale... A nevadí, že nebudu mluvit, to bude, tam bude stejně jak... Počkej, ale tam nemusím mluvit, ne? Vždycky tam jsou skladby, Adame. Jakože tupi ťap. Nebo jak... Nevadí. Nemusíš. A jako bokama, jakože takhle, jo? Nebo jak... Nebo zadkem mám. Jakože, já tverkovat umím, borci. Víš, jak máš takový to od té kapely, já jsem to viděl už, Adame, takový to ta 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 a pak jedej bomby. Čum, ale teď se nevím, jo? Tam bába, čum. A já tady. Jak to musí vypadat asi? Jak to je nějaký porno? Je zle. Vejte se na ňu. Prima sérka. Kurva je to! To je 100% dietní pupek XD. Zadkem? A co mám dělat jako zadkem? Jako se postavit? Že to říct je? Bla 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 bla. Jo, takhle, aha, už jak funguje twerk. Aha, zbudí bába na mě. Aha, takže twerk funguje takhle, co si prohnul, ta. Aha. To je strašné. Jo, tak čau, Kenny.
pozvánku. No, to začneme. Taky blbý, chápeš, žádnou pozvánku já nebudu. Tak se boj, a co tam mám říkat? Chápeš, že mě ukamenujou, když oni budou hřešit to, jak vypadám, vůbec ne, co já říkám, rozumíš? Vůbec na stream. Ale ke komu, ke mně teda nebo Herdinovi? Cího, doubíš, že? K němu? K sobě raději. Je, že když řeknu pozvánku ke mně, tak pak jako by nikdo nebude vědět, že jsme u Herny, rozumíš? Jo, dobře, dobře, dáme. Takže vás všechny zdravím, tady, znova, už víte, jak se natáčí film, je to strašný, musíš mít scénář, ne, abys něco věděl, co řekneš. Jedem na ostro. Takže zdravím všechny diváky a všechny soutěžící. Pojďte. Strašný. Takže zdravím všechny uživatele sociálních sítí a internetu. Zvu vás zítra, tedy 18.10. ke mně na stream, neboli Novby a Herdinovi, neboli Herdin. Jste vítaní, uděláme největší brikule na internetu. Tak. Stačí. Ano, už se tam líknu, vrci. Zima jako svině. Ještě to je vana. Kdo má vanu, ten má ránu, ale borci, pozor na to.